Menjek máme tady novou frakci. Prasu z Poltrape. 10 nových kouzel, 4 nové hodiny, 3 nový hatelný výkonný čaroděje, 1 novou školu Tech Magic, 6 nových vlastností a to za celý wow, 13 euro skoro. Což mi třeba osobně přijde jako docela dost jako hustý. Je to tak drahý. Jestli můžete tady odškrtnout content, tak. A ten, který si můžu dát já jedno video, nevím. Jo. Můžeme vybrat Merlina. Merlina. Zajímá ta nová rasa. Pivado. Paslice s vousema. Jo, jasný, to jsou. To ty nový, podle mě. Tady mám jako předvybráno. Rasy, moda, elfové, lidi, vysoký lidi, okolo. Takové, všechny prasata. To je šílený, to je skoro 13 euro. Samotná hra stojí 28 euro. Thank you.
Ty ty ledu. Thank you.
Thank you.